Byly tady jenom 3 dny, kdy se to dalo udělat. Takže si tak spím doma v klidu a přijde mi tohleto zpráva od Tomase. Na Vltavský byl vždycky jeden skok, o kterým se mluvilo, že by se možná dal skočit. Neskutečný hardcore, skoro nemožná věc právě kvůli zábradlí, který na tom mostu bylo. Ale teď, když bourají Vltavskou, se objevila možnost to skočit, tak právě vzniklo to okno 3 dní, kdy most ještě stál, ale zábradlí už bylo dole. Kámo, nejvíc. Byl jsem si naprosto jistý, že pokud všechno vyjde dobře, tak to doletím. Takže od toho, abych do toho šel, mě dělil vlastně jenom přesvědčit sám sebe, že všechno dokážu zopakovat přesně tak jako při nácvikách a že vlastně moji psychiku vůbec nerozhodí ten fakt, že běžím na ten gap, že běžím na tu obrovskou výšku a že teďka to musím zvládnout. A tak jsem si vzal chvíli na to, abych si to srovnal v hlavě a na první dobrou do toho šel na 100%. Tenhle skok pro mě vyžadoval zvláštní kombinaci klidu a maximálního výkonu. Takže klid v hlavě a zároveň maximálně vyburcovat adrenalinem všechny svaly v těle. Jakmile jsem to jednou skočil, tak jsem byl trochu klidnější a chtěl jsem to jít zkusit znova do sideflipu. Dopad byl ale tvrdý a měl jsem trochu špatně těžiště, takže jsem to nezvládl a chtěl jsem to jít zkusit po 3. Jenomže to už na nás dorazil policajt. Myslím, že už jste si tady natočili víc než do za ty dobu, ne? Co tady chodíte trénovat? No ale tohle nikdy nešlo, jako. Právě, že tady vždycky bylo to zábradlí. Jenom je to uzavřená oblast, tak tam nemáte absolutně co dělat, ani z vrchu dokonce. Z vrchu. Že dronem nemůžeme. A stačí perspektiva. Tady si dělejte, co chcete, tam je to jedno, ale tady prostě nemáte co dělat. Jasně? Jo. Takže mi zase někdo zavolá, až tady běháte po tom vrchu. Takže mi tady ještě někdo zavolá znovu, já to uvidím a budu vás tady řešit, tak už to bude pro každou za 5 000. Nezávidím všem dalším generacím, co teďka přijdou a zažijou Vltavskou jenom bez mostu. Měli jste se narodit dřív. Sorry. Ale prej tady budou místo toho nějaký lavičky nahoře. Což je sice super, ale lavičky proti mostu nevím, no. Tak s bohem moste. Byl jsi dobrý. Kolik lidí po něm asi šlo balanc? Tady to bylo úplně nejlepší místo na překonávání strachu, když lidi skákali ze zábradlí z toho mostu sem na tu zeď. Pojď, dávej. To máte když strávně zaveden. Jak se to jmenuje? Dá se toto Vojta Hanzel ve vstržel Slimáka.